10, 9, 8, 7, 6, jsem nervózní, 5, 4, 3, 2, 1. Už za chvíli na Hit Radio City odpálíme originálním hudebním doprovodem novoroční ohňostroj s názvem Praha svobodná, aneb 30 let od sametové revoluce. Odpočítejte s námi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Symbolem našeho snažení. I ty jsi tam byl, tati? Ano. Celé to začalo před 30 lety. Když jsme šli se spolužáky ze školy říct na Albertov, co si myslíme o tom všem. Nedopadlo to, ale jak jsme čekali. Rychle roznesly zprávy o tom, co se nám stalo. Celý národ se za nás otevřeně postavil. A naše odhodlání rostlo. Ahoj.
neměli jsme práva, jako máme dnes. Třeba i muziku jsem nesměl poslouchat, jakou jsem chtěl. Tedy nesměl, ale z toho jsem to dělal. Cesta byla ještě dlouhá, ale nakonec pravda a láska zvítězila. Krásnějších historických měst na světě. Můžeme být vděční za to, jaké dědictví nám vytvořili a zanechali naši předkové a musíme o něj s pokorou pečovat a ne ho nechat chátrat a pak zbytečně bourat. Praha ale musí být také moderním městem života. Chytrým městem, které využije příležitosti nabízené technologickým pokrokem. Čekají nás velké výzvy. Není možné dát si do pořádku na počkání. Ale už jsme se vrhli naplno do práce.
Děkuji všem, kteří jsou u toho s námi a přeji nám všem co nejvíce splněných výzev v roce 2019.